OK, takže čo lidi, to máte 4 věc tam od tohohle videa. V dnešním videu se podíváme na věž. Asi. Uděláme se pak ještě na druhý účet a tak no. Takže máme tu nějaký elíky, nejlepší co jdou. A jenom vám tady chci ukázat poštu, že vám tady ještě od té doby padl tady Cinvalida. Takže tenhle díl bude zase trochu kratší. No, spíš o dost, ale... To se omlouvám, ale... Bohužel nemám už skoro žádné nápady. Ale tak až pak něco promyslím, tak to bude zase delší. Vidíte, kolik vzal Marek. Kuníku na to dělá sérii vyhnutí. A já jsem ho měl prakticky na hit, takže padlo toto. Možná, že to na sobě někdo má, že? Jo, Marek na sobě má. No, každopádně, počkej, 70, tak se světlem já mu jako dost věřím. Joj. A vem trochu krytá. No tak nic, no. 73, zkusíme pak postavit stín, třeba to hraje špatně, že jo. 57 sekund, ale tak to budeme mít rovnou na free, tak to je to. Každopádně teďka půjdeme tady. Jo, rovnou jsme dostali, jak jsme si vedli. Jo, celkem OK. Tak. Je s černým drahokom. Konečně zase po nějaké době. Konečně po nějaké extra, ale... Konečně mi padnou, no. Už mi nějakou dobu zase nepad. Za chvilku bude padat na hlavním, až dáme síň rytířů. Musí být na 15. Mám pocit, že na 15. Jestli, jo, asi na 15. by měla být. Aby toto. Aby to spadlo. Počkej, dáme si tady třeba 75, tak, abychom to museli řešit. Hop. Odjedeme to tu. Tak. No ale... Tomu se teda šileně chce. Jo, Gerta ne, chceme tady šmakouna. Tak. Yes, je dole. Aspoň něco, no. Podzemí šmakou. To jsme záviděli, no. 370, 290, aha. 200. Že já řekl, jo, tak teď jsem celkem v dobrém cechu, tak vsadíme ho tu asi. Tak to. Hodíme do kotle. Dáme tady útok, tak. Jo, rysodě se krmím, jinak jedu taktiku. Tady, že očekám na ryťozářa. Tady jedu osinečku. Tady mám drakokora, tady jedu, že jo, peřeuhada. Takže nějak takto vypadá moje taktika. Moje bojová taktika, kostky to odehraju potom. Tak, kolik máme? Tak, teďkom půjdeme na tu věž, no. Uvidíme, třeba ho zabijem, třeba ne. Na to jenom jeden pokus. 4 minuty, no, o 5 minut. Nějak. Ty jsi moc nevzala. A dobré, má holé ruky, to je v pohodě. Ten půjde a teď se mu vyhýbe. Yes. No, jisté to úplně není, jakoby, ale se párkrát povyhýbáme, tak úplně krásně. Má stejně životu, jako my v podstatě, ale... Ale my se mu párkrát vyhnem. Oho, za míč něco kritik. 7-7 mi dal. Tak.
Easy, hlavně k tomu. OK, tak zkusíme ještě tuhle jednu. To je co, to je další silák. Je těch siláků tu ale je. Bych tomu ani nevěřil, kolik jich to je. Jo, to je pro Berta, že jo. Jo, Bertiku. No takhle plus 6 to ne. Bojový mák, no. Ne, to asi taky ne, no. A bod dvoje už proplalo, takže bod dvoji můžeme rozebrat. Ale celkem za fajn, tu. OK, no, tak zkusíme ještě na závěr poslední. To už ale inťák, to už jako bacha. To už mám jako, no. Nějaký zásek to teda nebude. Ale počkáme si, no. Minimálně si jakoby počkáme. Ještě nějaký ten pokus, no to nevím, každopádně. Tady jsou ty dvě věže, takže jednu věž uložíme. Druhou. A jo. Už vidíte, že počkej, bonus ke zlatu. Kde se píše bonus ke zlatu? Moc, tady se někde má psat bonus ke zlatu. Nevím, tady někde nahoře. Já jsem zapomněl. Jak portál, ten už za chvilku padne zítra. Respektive. Tak. A jo. No a teď jsme 3%. Ne, 1%, že jo, za každou, takže... Takže jsme u 5%, že? A když zabije mi, tak 6. Já dám i ten pokus. Yes. OK, takže je tady prsten pro Marka a celkem by si možná i hodil. No, nehodil. Jakoby i hodil, ale já bych mu tom stále nemohl udělat to, že kolik by... No, no, to je hodně. To rozuberem. Takže. Jo. Tak já tohle bylo z tohohle videa všechno. Pokud se vám video líbilo, zanechte like, odběr a čau.